Dámy a pánové, zdravím vás, jmenuji Spartus a vítám vás u nového herního videa z mé nové herní série na kanále a tentokrát je to na hru, na kterou jsem se opravdu, ale opravdu dlouho těšil. A ne kvůli tomu, že to je nějaká 3Ačková hříčka, kterou vytvořilo obrovitánské studio, stejně jako Biomutanta, stejně jako 13, stejně jako Blade Runnera a nebo spoustu dalších her. Ale je to hra od malinkého týmu. Ano, dámy a pánové, dlouho jste na tomhle tom kanále neviděli nějakou pořádnou indiovku, kde stavíme naše město. A v tomhle tom díle jde právě o tohleto. Protože tady máte za úkol, stejně jako ve hře Rimworld, což mě opravdu uchvátilo, když máte hru Rimworld a uděláte ještě nový Rimworld, vezmete všechno nejlepší, co v Rimworldu bylo, prdnete to do nové hříčky, vytvoříte okolo toho nový lore, stejně jako když prostě hrajete nový Warcraft a uděláte prostě opravdu skvělé dílo. A v téhle hře Going to Medieval děláte právě to, co v Rimworldu. Dostanete malinkou skupinu osadníků, kteří se kvůli moru v Anglii museli přestěhovat někam tam úplně do prdele, aby založili nové město kvůli tomu, že jich město staré bylo vypáleno nějakýma těma inkvizitorama a tak dále. A to znamená, že my hrajeme za tuhle tu skupinku přeživších, kteří zde musí přežívat. Jako v Rimworldu musíte dělat spoustu dalších věcí, abyste zde přežili. To znamená, že musíte sbírat bylinky, musíte kácet stromy a pak počkat na nějakého obchodníčka, který přijde a všechno tam prodáte. Koupíte dražší kámen, který vy neseženete a potom z toho postavíte lepší bázi. Protože tady totiž je jeden problém. Tady nemáte topení. Je to ve středověku, to znamená, že vy musíte dělat spoustu dalších věcí, abyste si nějak trošičku zateplili barák, ale to zjistíme až ve hře, protože vám to nebudu celé spoilerovat. No a teď když tak ještě roadmapu to vám ukážu. Tady jsou nějaký futury, co vlastně oni chtějí přidat a tyhle ty futury jsou plánovaný do budoucna. Já vám říkám jednu věc. Já si tuhle hru tak oblíbil, že bude pomalu stejně na mém kanále jako Mountain Blade Bannerlord. Budu jí hrát prostě po každém velkým updateu. Budu prostě úplně milovat tuhle hru stejně jako Rimworld. Ale škoda, že Rimworld se tolik neusadil v České republice, jenom mezi Starakovci. Takže v tuhle chvíli začneme teda hrát New Games a máme tady dva mody. Máte teda mod klasický, Peaceful, což je prostě takový to, že stavíte si městečko, nikdo na vás nezautočí, kromě blků, stejně jako v Cezarovi, pamatujete si starého Cezara, tam to bylo taky. Pak tady máte Survival, což je mod, kdy jste jakoby siege, představte si Stronghold. Opravdu takový ten typický Stronghold, kdy postavíte hradbu a po vás jdou obrovitánské armády a vy se musíte bránit do posledního muže. To je právě Survival. Pak tady máte Standard, což je typický Rimworld. A tenhle ten standard si dáme, protože Survival je fakt bombastický, ale prostě nehodí se to na let's play. Jako fakt bych jako dál si Survival, ale prostě tam umíráte jak pás to pomalu stejně do koudy jako Tarkov. Takže to nechci hrát a dáme si Standard. Dáme v tuhle chvíli Difficulty, protože já si to chci hrát na trošičku těžší obtížnost. Hrál jsem Rimworld, takže určitě víte, jak to bude fungovat. No a v tuhle chvíli dáme Next. Máme tady možnost si vybrat nějaký věci. Máme tady v tuhle chvíli Add News, což jsou vlastně jako, že si vytvoříme vlastní kolonii od začátku. A nebo Lone Wolf. Lone Wolf, že jsme sami a musíme to všechno stavět sami prostě od začátku. Jsme prostě takový Robinson Crusoe a máme tady v tuhle chvíli New Life. Což znamená, že vy hrajete za ty tři jako v klasickém Rimworldu. A já v tuhle chvíli dám New Games a máme tady další možnost. A to právě si vybrat mapu. To si pamatujeme v Rimworldu, mohli jste si vybrat mapu ve celé planetě, museli jste vytukat si někde, kdy najdete prostě kvalitní místečko, aby vás neotravovali raidy jako ve Falloutu a tak dále. Ale tady to je právě lepší, tady máte jenom tři scénáře, které musíte plnit a to právě tady máme Hillside, což znamená, že tam budeme mít menší vegetaci, ale bude tady více železa. Pak tady máme Valley, což znamená, že tady budeme mít v tuhle chvíli opravdu dost kleje, takže můžeme si stavit jako baráky z kleje, ale máme tady zase míň železa, soli, silver a goldu, co znamená, že samozřejmě to znamená, že budeme mít míň surovin, ale zase aspoň budeme mít výhodu v tom, že budeme mít právě výhodu v té věci okolo nějakých těch jídel. Ale já tady v tuhle chvíli si dám tady tohleto, což je asi pro mě to nejlepší, hlavně kvůli tomu, že tady budeme mít dobrou defenzivu. Ano, dobrá defenziva se vždycky hodí, máme tady hromady limestoneu, modern amount, felstate a soy vegetation. Co znamená, že tady v tuhle chvíli tady máme jako středně, ale tady máme ohromné množství zlata, stříbra a tak dále. Můžete si dát tohleto a tady máme opravdu málo vegetace,
ale budeme tady mít ohromný kusy žlata a všeho, ale to my nechceme. No a v tuhle chvíli si pojmenujeme naší vesnici a já si ji pojmenuju nějakým velmi zajímavým způsobem tak, aby to znělo krásně. A to třeba už je napadlo opravdu krásné jméno, a to podle mé nejoblíbenější série na mém kanále, a to z hry Empire of Sin. Takže v tuhle chvíli si pojmenujeme naše město Empire of Sin, to znamená, že v tuhle chvíli tady bude město plné gangstrů. No a mám tady tuhle mapičku, nebo spíš tohle jsem erb, a tenhle si nechám, protože vypadá velmi dobře a nechci to měnit, můžete hrát randomizac a to bude mít právě jako tyhle ty. Oh, tak tenhle jsem byl docela cool. A jaký tady máme další? Ale Nilfgaard. A tady máme něco dál? Mám tady ještě. Oh, tak tenhle si nechám. Tenhle vypadá opravdu cool. No nic, máme tady v tuhle chvíli všechno, můžete ještě randomizovat sít, ale to já dělat nebudu. A dáme next a v tuhle chvíli si vybíráme hlavní postavy, které budeme hrát a které budou nám pomáhat právě v naší kolonii. Já samozřejmě tady udělám, že dám random a musíme udělat takovýto pravidlo třikrát, aby nám tady spadlo tady tohle 100. Ježiši Maria, to je 51 let, máš 105 kilo, normální herdin a máš výšku lol. No, normálně menší než můj kamarád. Normálně beletraný, koukáš na tuhle tu sérii, je menší než ty, máš parádu. Hele, máme tady filozofický random a tenhle ten chlapík bude teda v naší osadě. Pak tam máme tady tohle toho týpka, máme tady tohle a dáme tady třikrát a teď by nám měla padnout na milí. Normální Johanka z Arku Sakra, tahle se ženská normálně bude bojovat, tohle bojovnice, která bude nám pomáhat všeho. Tady máme dokonce i, že ona dobře peče, je dobrý marksman, má dobrou medicínu, ale ten milý. Tímhle s tím jako fakt někoho porazíme i hned. V tuhle chvíli tady máme další random a já tady dám v tuhle chvíli takhle, takhle, takhle. A tohle co by mohla být docela dobrý, když máme v tuhle chvíli konstrukt, tenhle je takový univerzál, tenhle je taky dobrý a máme někoho na miningu. Na mining máme tuhle ženskou, to znamená, že tohle se umí těžit docela dobře a bude nám dost pomáhat potom. A já potřebuji někoho, aby tady prostě něco dělal dalšího, to znamená, že tohle je intelektuál. A to znamená, že v tuhle chvíli máme dobrýho Taylora a dobrýho intelektuála, který může nám dělat právě research. A to je velmi dobré a research je velmi podstatný. Takže v tuhle chvíli dáme tady tohle z toho muže a já ho pojmenu po sobě. Je to velmi, velmi hnusné, že jo? Ne, dělám si srandu, po sobě jmenovat postavu nebudu, ale budu ji pojmenovat podle mých youtuberů, který mě subscribují a tak dále. Takže tohle to bude Lukas. Tohle bude Lukas. V tuhle chvíli tady máme tuhle ženskou a tuhle ženskou asi nedám, protože nikoho, kdo by mě koukal, ženská neznám. To znamená, že tady dám Evot, ale počkejte vlastně, můžu sem dát jednu moji známou streamerku, která streamuje, a to právě Velainis, takže ve Linus. A tohle se by mohlo být dobrý, v tuhle chvíli Evota. Evotu pojmenujeme nějakým způsobem a já jí dám Alice. V tuhle chvíli máme spoustu dalších herních postav, máme to všechno udělané a v tuhle chvíli můžeme konečně začít. Takže jdeme, pánové, v tuhle chvíli máme vybrané všechny postavy, všechny jsem je pojmenoval, musel jsem ještě zkontrolovat nějaké věci a můžeme se rovnou vydat do hry. Já jsem ještě zmínil tady Velainis, hlavně kvůli tomu, že ta ženská měla nějaký vady, které byly opravdu nežádoucí k přežívání, a proto jsem tady v tuhle chvíli dal novou postavu. Ale jdeme tady next a máme tady v tuhle chvíli všechno, co jsme si vybrali, a dáme v tuhle chvíli Embark, aby jsme v tuhle chvíli už konečně začali. A je to tady, dámy a pánové, konečně se nacházíme na herní mapě, konečně se nacházíme na našem území, našeho království, které jsme si v tuhle chvíli založili. A to právě na téhle té obří mapě, kde v tuhle chvíli máme ohromné množství skal, ohromné množství nalezišť, třeba stříbra, zlata a tak dále. A samozřejmě tady máme třeba i klej, který nám pomůže k tomu, aby jsme si pak mohli postavit první zateplené baráčky. A samozřejmě tady máme hromady, ale hromady kamene, který se nám bude hodit k tomu, aby jsme postavili obří hrady a obří zámky a všechno, co by nám mohlo pomoci. A dokonce tady máme něco dalšího. A to vypadá jako co? To je sůl? Jasně, to je sůl, dámy a pánové. Máme tady sůl, která nám pomůže i k tomu, aby jsme měli dokonce lepší jídlo. A to znamená, že naši občani budou právě šťastní, že mají potraviny, které nám dokážou pomoci tak trošičku se více nasytit, budou lépe chutnat, a to znamená, že nám bude pak růst právě morálka našich občanů. Ale nebudeme to tady zapauzovat věčně a vydáme se rovnou na těžení nějakého dřeva. Takže pokácíme tyhle stromy, tyhle stromy, tyhle stromy, tady tyhle stromy, aby jsme tady měli aspoň trošičku volné prostranství, a začneme tou první věcí, která je nejdůležitější, a to stavbou baráčku. Má to tady podobné jako v Rimworldu, vidíte, prostě tady tohle ulíčko je úplně stejné, a to znamená, že si můžete tady všechno dělat, pokud jste hráli Rimworld, úplně jako malinké miminko dělá svoje základní
úkony. No nic, tohle skrýváme base a máme tady tohle skrývá wall, z wooden wall, což jsou základní dřevěné jakoby stěny. A tyhle ty dřevěné stěny jsou opravdu dobré, docela zateplý ten barák, můžete udělat spoustu dalších věcí, abyste měli lépe zateplený barák, ale to musíte vyzkoumat do budoucna. Takže dáme tady wooden wall a postavíme si takový základní baráček. Já tady udělám takhle nějaký základní, prostě malilinkatej baráček, nebo ne malilinkatej, udělám takový jako základní, takový ten větší, tu grid wall, něco jako bylo ve Valhalle a tak dále, vidíte všichni, prostě takový ty velký vikingský baráky, které jsou prostě dělaný od toho, abyste tam měli možnost žít třeba celá rodina a nemuseli jste se strachovat o to, že vás někdo uvidí, když budete dělat něco, co nechcete. No a v tuhle stuky dáme teda wooden wall, ještě tyhle ty dřevěné, tyhle ty krásné dřevěné dveře, které nám pomůžou právě k tomu, aby jsme měli možnost tady v tuhle chvíli mít vstoupit do tohle toho baráčku. A to znamená, že já tady udělám takhle, tady to se skácí, to znamená, že tohle se postaví a tady prdneme jedny tyhle ty dřevěné dveře. Tyhle ty jsou základní, nejsou zateplené, nemají nic, co by nám mohlo pomoci třeba před útokem, když nás někdo napadne, tak nám je prostě někdo rozdrtí i hned. A to znamená, že bychom měli dávat opravdu velký bacha a postavit si zde nějakou menší palisádu, která nám pomůže o to, aby nám třeba tady, když přijdou raidy, nezničili všechno, co máme. Samozřejmě tady máme nějaký tyhle ty sticky a tyhle ty stickpily, ty jsou o to, abyste si mohli dělat šípy, luky, spoustu dalších věcí, které budete potřebovat a samozřejmě nějaké věcičky, jako jsou třeba postele, já nevím, třeba dál knížky, látku a tak dále, prostě všechno, co se dělá ze dřeva, už si to ani nepamatuju sám. No tady máte ještě tady tuhle stavbu a můžeme tady dát ještě wooden window. To je právě opravdu husté oproti Rimworldu, že se můžete dávat právě dřevěné okna. Tyhle ty dřevěné okna nejsou jako tak dobré, protože samozřejmě přes ně jde právě jakoby studeno, je tam prostě větší zima a tak dále, ale zase máte tady opravdu větší výhodu v tom, že vaši obyvatelé, když budou bydlet tady, budou mít nějaký světlo dovnitř, nemusíte tady mít zapálené torčky celou dobu a tím pádem jste vlastně jakoby vydělali na tom. Ale samozřejmě až začne zima, tak jste docela v prdeli, hlavně kvůli tomu, že budete mít opravdu velký problém s únikem tepla a je nejlepší způsob, jak se tomuhle tomu vyhnout, najít si právě už konečně pak glas, vytvořit glas a samozřejmě potom samozřejmě postavit skleněné baráky, skleněné právě jakoby okna, které vám pomůžou od toho, abyste neměli žádné problémy s tímto Syrightem. Já tady otevřu tady tohle, aby se mohli lidé dostat právě k těmhle wooden pylům a mohli dál stavět, já tohle musím všechno označit, aby mohli všecko používat, co tady mají, to znamená yes, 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 ano, tohle to všechno. A teď já se kouknu, co mají právě za statistiky. Když se kouknu, tak v tuhle chvíli tady máme atributy, skilly. A kdo má samozřejmě lepší marksman? Tahle ženská má menší marksman, tenhle ten nemá žádný. To znamená, že já dám Alice Luk. To znamená, že v tuhle chvíli by měla být dobrá lučišnice. Já dám equip. A tím pádem si equipne tenhle sem luk a máme první lučešnici. Tahle se ženská může v tuhle chvíli střílet právě na jeleny, pomáhat s lovem a tak dále. A pak tady máme tenhle sem lepší luk, který musí mít právě až možnost 15. To znamená, že abyste s ním mohli střílet, musíte právě mít někoho, kdo má možnost střílet pořádně. Může natáhnout ten luk, což do téhle té doby ještě nemáme. A musíme počkat právě do té doby, až se sem objeví nějaký uprchlík, který sem uběhne, sem pěkně doběhne zpátky k nám a tím pádem mít dalšího občana k tomu, aby jsme mohli třeba něco dělat pěkně v lomech a tak dále. Má tady ještě v tuhle chvíli Lukase, který samozřejmě má tady mini na 5. Tahle ta ženská má mini na 17, to znamená, že jí v tuhle chvíli dá meč. Ano, equipneme jí právě ještě štít, jestli tady budeme mít někde štít. Ale počkejte, my nemáme štít, to znamená, že jí tady equipnu tady. Jo, máme štít, takže tady equipneme ještě štítek. K tomu samozřejmě equipneme tady leather, to znamená, že samozřejmě bude mít opravdu dobrý jejich brnění. A tím pádem bude naší Johanka z Arku Velainis. Má tady Lukase, který samozřejmě je dobrý kopíník, to znamená, že mu tady máme ještě equip. A tím pádem bude v tuhle chvíli mít i kopí. A může se bránit jen tak jednoduše jako třeba mnich, ale jinak samozřejmě v tuhle chvíli už máme konečně postavený první baráček. To znamená, že musíme ho trošičku zateplit pořádně. Máme tady wooden wally, které jsou právě o to, abyste mohli si tady právě jako postavit postele a nemuseli lidé spát na zemi, což se nikdy lidem nelíbí a samozřejmě to pak nasraný, že musí takhle chrápat.
Potom samozřejmě tady tohle není Rimbold, to znamená, že vy musíte tady v Turecku, jak vidíte, 3D prostor, který je opravdu krásný, ta grafika je opravdu úžasná, mně se sakra líbí, popravdě, jako si říkám, že takováhle grafika mi prostě chyběla v Rimboldu a říkám si, jako, že tohle je opravdu taková ta grafika, která vás dožene k téhle hře, protože samozřejmě tenhle ten low poly design, je to se třeba postavička má jenom 600 polygonů, je opravdu úžasný. Ale jak jsem říkal, tak v tuhle chvíli musíme postavit střechu. Ano, musíme postavit střechu, tohle to není 2D, kde museli jste stavit střechy tím způsobem, že jenom do toho majzli a v tu chvíli jste měli střechu, ale tady v téhle hře musíte opravdu postavit roof. No a na tohle si můžeme vzít dřevo, nebo si na to můžeme vzít titulus tu hej. A hej je taková věcička, jmenuje se to, myslím, že sláma, a pokud budeme mít slaměnou střechu, tak zase máme trošičku problém s lukama, když pro nás vystřelí právě ohnivý šíp, tak v tu chvíli nám začne hořet lépe barák, ale to v tuhle chvíli nemusíme řešit, protože nemáme žádný potřebný materiály k tomu, aby jsme si postavili tohleto, aby jsme tady vykáceli celé tyhle ty lesy, jenom kvůli jedné střeše, tak to se mi opravdu nechce, dámy a pánové. Takže v tuhle chvíli dáme tohleto, dáme tady rotate, aby jsme v tuhle chvíli měli takhle tu střechu a postavíme si tuhle tu základní střížku. Jak vidíte, oni v tuhle chvíli začali se stavbou a už jdou na to. V tuhle chvíli už tam máme první část střechy, druhou část střechy a musíme se na další hej. A tenhle ten hej se schání tím způsobem, že v tuhle chvíli dáte tady jenom harvest, a potřebujeme tady v Tulsky, aby jim harvestovali. A to znamená, že tady tohleto. A tím pádem oni sklidí jenom ten hej, který my opravdu potřebujeme. A dostal jsem achievement Get Room. To znamená, že v Tulsky jsem dostal achievement. Ano, dámy a pánové, tahle hra má achievementy. Není to jako spoustu dalších her, které samozřejmě vycházely. A má tady tohleto okýnko. Jak vidíte, tohleto okno je už i dokonce zateplené, že je zavřené. A tím pádem my v Tulsky vidíte, má ten trošičku teplo. A když se koukneme dovnitř, co se dělá tím, že vy si tady sundáme tuto. Ale když tak, aby jsme tady žádné neměli a neotravovala ani nás nic, aby jsme nemuseli tohleto, takže dáme tady tohleto, aby jsme v tuhle chvíli viděli právě dovnitř. Můžete tady dát tady tohleto, že uvidíme jenom právě i stěny. Počkejte, jak to tady bylo, tady tohleto, že bude tady to zakázaný. Počkejte, tak. Můžeme mít i dolů víc. Tím pádem tady uvidíme i tady tohleto. Jasně. A tady to máme. V tuhle chvíli můžeme vidět i ten vnitřek toho našeho baráku. Já si to prvnu ještě víc nahoru, jak se to dělalo. Mouse wheel, jasně. Počkejte. Takhle je to nahoru, takhle je to, já potřebuji nahoru, takže co trolo, a jo, takhle v tuhle chvíli, a jak vidíte, tak vidíme už i vnitřek baráku, a ten je úplně jako prázdný. Tady nemáme žádné postele, tady nemáme nic, co by nám mohlo zachránit naší bolavé záda, a to znamená, že se musíme postavit naší první postýlku, a to je tahle ta věcička, počkejte, ne tahle ta věcička, ne, to je hrob sakra, tak, tady máme tohleto, a tady vidíte, máme hey sleeping spot, to je taková ta typická postel, kterou měli ve středověku, je to prostě taková ta postýlka právě jenom ze slámy, a můžete je dokonce i zažít, když prostě byli jste na táboře, tak jste mohli chrápat na tělocích postelích třeba, když jste byli prostě nějaké v stodole a tak dále. No i z tuhle chvíli se koukneme ještě dále a tady máme campfire. A campfire si postavíme tady a postavíme se ho krásně takhle zdaleko, aby nám to nezačalo hořet. Všichni víme, jak to vždycky dopadá, když najednou prostě postavíte to blízko vašeho baráku, chytne jiskra a hoří vám váš barák. To opravdu nechceme. Tady musí ještě v tuhle chvíli dát basic research table, aby se tady měli nějakou možnost konečně researchovat a tu postavíme tady do baráku, aby jsme v tuhle chvíli neměli žádné problémy právě s tímhle tím. Počkejte, já to musím tady dát cancel, že jsem postavil úplně špatně, když na to tak koukám, a musím si to dát zase sem, takže takhle, takhle, a musíme to postavit tak, aby naši občané měli k tomu vůbec nějakou možnost sejít. A jak vidíte, mají tu možnost a v tuhle chvíli to začnou stavět a musí to postavit co nejrychleji, aby jsme konečně mohli začít stavět třeba u dírnu a takovéhle ty věci, které nám dokáží pomoci se sklizem jídla, samozřejmě ještě s uchováváním jídla a tak dále. Ale já v tuhle chvíli nechám pokácet další stromy a tím pádem jsme tady cut plants. Tady posekáme tohleto, tohleto a samozřejmě se najít nějaký bylinky, které nám dají nějaký jídlo. A tady vidíte, v tuhle chvíli máme nějaké borůvky, taky sebereme a dokud tady i houby, které nám zajistí nějakou důležitou potravu pro nás. A z začátku by se nám v celku hodilo sebrat jich docela dost. Potom, aby se vlastně mohli konečně v tuhle chvíli začít trošičku nějak improvizovaně začít stavět, tak bude muset hodně rychle postavit sklep. Ano, v téhle hře totiž jde o to, že pokud chcete mít uchované jídlo, tak musíte začít kopat do země. Ano, do země, přesně jako vaši babičky, dědečkové, když měli chatu, musíte začít kopat do země, abyste v tuhle chvíli měli menší sklípek, kam můžete hodit své marmelády, houbičky a tak dále, a tím pádem je uchováte třeba do další zimy. No a to začneme tím, že tady postavíme malinkou budovu,
která bude jenom o taková malilinkatá, prostě pidi budova, která nám zajistí jenom to, že tady nebudeme mít právě problémy s teplotou, že nám prostě jako nebude nic unikat. A takhle postavíme takhle, takhle a tím pádem ještě takhle. Já tady postavím teda ještě takhle dřevěné tyhle ty dveře, které nám pomůžou k tomu, aby jsme v tuhle chvíli si otevírali sem. A musíme tady postavit ještě potom teda nějakou věc, která nám pomůže to tady dokopat. A jak vidíte, už to sklidili, máme tady dokonce dost dřeva a já bych si v tuhle chvíli měl tady udělat nějaké zóny. A difficult stockpile. V tuhle chvíli bychom si měli dát nějaký menší stockpile. Já si to prdnu takhle krásně sem, aby jsme tady měli nějaký menší. Dáme tady všechno, ať si sem sklízí, protože samozřejmě tady v tuhle chvíli nemáme žádnou možnost. A jak vidíte, mám tady tutoriál o tom, jak si můžeme craftit jídlo. Já samozřejmě tady produkuju, dáme tady nekonečno. Samozřejmě, proč bychom tady měli nemít nekonečno a míl se začne dělat. A naši postavy už konečně jdou spát. Já tady dám job a musím tady dát ještě forever, to znamená, že začne dát ty chronicles. A tyhle ty chronicles jsou o to, aby jsme vlastně měli výzkum. A když dáme tady research, tak tuhle si vidíte, musíme nazbírat na nějaké ty chronicles. Musíme mít 15 chronicles, to znamená, že dáme unlock. A máme první tady tenhle ten tutoriálek, máme první tenhle ten výzkum a ten se začne za chvilku dělat, ale já tady vidím, jak naše postavy začínají spát, to znamená, že je necháme vychrápat a potom samozřejmě se tady ještě vrhneme na tohleto. A já tady začnu teda v tuhle chvíli začít stavět a musíme tady začít stavět teda tady tu podělanou menší skládku, kde budeme házet všechno jídlo. To znamená, že já tady musíme udělat tady, tady, tady. A kde máme to těžení? Jasně, tady máme mine. A to znamená, že já tady začnu těžit takhle. Ano, takhle vytěžíme, tady tuhle tu první část a tím pádem tady postavíme pak schody, kterými budou právě lidé chodit dolů a tyhle ty schody budou právě od toho, aby jsme se tam mohli do tady tohle z toho baráčku dostat. Ale jak vidím, tak se to postaví úplně blbě, tady musíme dát cancel a v tuhle chvíli, jak to dostaví, tak my tady budeme moct postavit i tohle. Já to tady vám přeskočím, abyste to nemuseli na to koukat, jak stavit tenhle ten baráček. Takže jdeme, pánové, v tuhle chvíli konečně ty bastardi dokopali tady tuhle tu jámu a to znamená, že se můžeme postavit právě v tuhle chvíli nějaké schody, které nám zajistí to, že bychom mohli sejít právě po tady tohle tom nádherném terénu, který je opravdu kamenitý, jak si můžete všimnout, a tím pádem nám to chvilinku trvá dále tady něco prokopat, ale to nevadí, protože samozřejmě to znamená, že nás nemůžou podkopat ze spoda a to je velmi dobré. Tady má totiž možnost si pokopat takhle, když budou nás útočníci, tak prostě si vezmou tady lopaty, začnou kopat a tím pádem se dostanou třeba přes vaše hradby, až by museli právě stavět katapulty, a což je velmi, velmi, velmi drsné a musím říct, že mi to dost překvapilo. Takže máme tady wooden stairs a postavíme je krásně tady. Takhle krásně, potřebujeme nějak udělat rotate. Počkejte, takhle, takhle, takhle. Ano, přesně takhle. A v tuhle chvíli to máme hotové. Tady pak jenom postavíme další tady tyhle sto a uděláme jenom takhle. Dáme tady rychle start, oni nám postaví ty schody. Já tady začnu kopat tady, tady a tady. A v tuhle chvíli, jak začnu to dokopávat, tak my budeme mít právě možnost tady vykopat další část. A já udělám takhle, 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 abych tady právě viděl tu část, kterou já potřebuji kopat, a uděláme si tady takhle jámičku, která bude takhle, takhle. A v tuhle chvíli máme takový menší sklad, tam budeme dávat věci, které nutně potřebujeme. A hlavně v tuhle chvíli budeme potřebovat docela dost důležitou věc, a to právě jídlo. A to znamená, že musíme začít farmařit. Ano, dámy a pánové, musíme začít farmařit a to znamená, že tady musíme si postavit nějakou zónu, kde naši obyvatelé budou právě farmařit jídlo a musíme to tady najít, protože já to tady vůbec nevidím. OK, dámy a pánové, v tuhle chvíli jsem zjistil to, že vlastně my ještě farmařit nemůžeme, protože si to musíme vyzkoumat. A to znamená, že já tady musím někoho najít, třeba Alice, která je opravdu velmi intelektuální člověk a musíme jí dát tady jobs. Když se kvůli tomu máme tady joby a to je úplně stejný systém, stejný jako v Rimworldu a to znamená, že já dám tady Alice, aby nám samozřejmě co nejvíce tady v tuhle chvíli researchovala a to znamená, že v tuhle chvíli budeme mít tady první prioritu. Jak vidíte, ona tady tohle co zkoumá, udělá jídlo a už jde v tuhle chvíli zkoumat. Vytváří nám knížky, které právě jsou od toho, aby jsme mohli zkoumat dále další věci a já v tuhle chvíli dám difficult tady ten další stockpile. Prdeme to přímo sem a uděláme si takhle krásný menší stockpile právě jenom na to knížky. A to uděláme takhle, že dáme tohle všechno pryč, aby se nám to nekazilo a takhle a dáme books, že budou tady. V tuhle chvíli uvidíte, že ona právě vyzkoumá první knížku, udělá Chronicles a prdne to právě sem. A to znamená, že tahle jedna kronika je právě věc, kterou potřebujeme na to, aby jsme tuhle chvíli residžovali právě aligertury a musíme jich mít 15. Jenže než se k těm 15 kusům dostaneme, tak to chvilinku bude trvat a v tuhle chvíli už máme tady další poschodí. To znamená, že já tady udělám další schody, uděláme další upstairs a v tuhle chvíli, vidíte, máme tady možnost právě postavit takhle krásně, oni to všechno seberou.
nepřijdou, doufám, že se s tím nebudou srát tady, bylo by to opravdu velmi dobré to všechno sem přeházet, máme tady v tuhle chvíli možnost dát nějakou větší možnost jako přeházet to sem rychleji, ale vypadá to, že oni na to prdí, oni na to sedou ty mý občani, ty mý otroci, pardon, teda nevolníci na to prdí a tím pádem v tuhle chvíli musíme tady postavit cíl schody a jak vidíte, už to máme pěkně zařízené. V tuhle chvíli, když se koukneme tady pod tuhle skálu, když máme tady krásně ctrl něco, proč to nejde dolů, proč to a jdu nahoru, ok, takže v tuhle chvíli máme tady tohle a už vidíte, jdou na to. V tuhle chvíli začali stavět základy a máme v tuhle chvíli základy té naší vesnice, ale musíme postavit ještě další základ a to právě náboženství. Ano, náboženství je velmi důležité, protože samozřejmě naši obyvatelé potřebují se modlit k Bohu a to znamená, že musíme tady postavit menší kapličku, takovou slovanskou kapličku nebo něco takého a víte, už bych v tuhle chvíli měl pak více šťastný a začínám nám snad pršet nebo něco takového, ale neprší, což je velmi fajn. Ale v tuhle chvíli, až postaví tuhle kapličku, tak bychom měli mít hotovo, základy vesnice bychom měli mít postavené. Tohle to můžete všechno odníst, víte o tom, vy kulníči, víte o tom, vy šulínci, v tuhle chvíli potřebuji, abyste všechno dělali. A máme tady autosave a máme Lukase, který spí. Ano, Lukas tuhle si chrápe a nic nedodělají. A samozřejmě, až tohle to udělají, tak budeme všichni spokojení. Tady jsem měl sem menší kempík, se tady staví, měli jste pak tady vystužit, aby se nám to nepropadlo. Ano, dámy a pánové, je tady totiž možnost, že postavíme tady tuhle z kamennou skálu, tak se nám to propadne jako vietnamské tunely. A to znamená, že budeme opravdu v háji a naši obyvatelé chcípnou a to my nechceme. Můžete pak postavit tady nějaký tyhle ty menší jámy nebo tady nějakou věcičku, ale až se postavíte a spawnou třeba sem, tak musíme postavit tyhle ty pokácet stromy, aby se dostali vůbec dolů. A tím pádem máme opravdu velkou výhodu. Ale budeme tady postavit pak nějaký ten most, aby jsme se mohli dostat třeba dále a k nám nějaký ty obchodníci, kteří by nás mohli obchodovat. A to je prostě taková složitá věcička. Víte, oni tady pracují a kapličku máme hotovou. To znamená, dámy a pánové, že v tuhle chvíli jsme si ukázali základy téhle té hříčky, základy, jak téhle ta hra funguje, základy, jak si postavit základní vesnici a samozřejmě, jak téhle ta hra je opravdu úžasným titulem, který připomíná velmi, ale velmi Rimworld a mně se to opravdu líbí, protože Rimworld je opravdu hříčka, kterou jsem si opravdu oblíbil, je to hra, která je opravdu úžasná a doporučuji všem si ji zahrát před tuhle hrou a nebo rovnou si zahrát tuhle hříčku jménem Going to Medieval. No a to je, dámy pánové, pro tohle video všechno. Doufám, že se tohle video, ten ten první uvítací part do téhle té hříčky jménem Going to Medieval líbil a pokud samozřejmě ano, nezapomeňte zanechat like, tak já rád, že mu podpoříte sdílením a samozřejmě pokud se vám líbí můj content, nezapomeňte zanechat odběr a kliknout na zvoneček. Budu také rád za vaše komentáře, názor na tohle hříčku, jak se vám líbí a potom samozřejmě pokud chcete, v popisku budete mít 10 koupit, máte tam možnost koupit si tu na Epiku, kde to je levnější a na Steamu, kde samozřejmě budete mít Steam. Potom samozřejmě máme tady další věci jako Discord, máte spoustu dalších odkazů i PayPal, kde můžete podpořit a dokonce odkaz na Twitch, kde se streamuje každý den a nebo obden, záleží na tom, jak pracuji nebo jak se učím do školy. To znamená, že dáme pánové, já se loučím a uvidíme se u dalšího partu, takže čau bastardi a užijte si den.